stíží už ten věčný schod, co všechno už si tady dokázal a dál je ti to málo. A jindy se cítíš jako omládý, jako ten kluk před školním závadlí, co tehdy směl první líbání a o svých prvních činách. Jako toužil víc a měl velký cíl, zpíváš jen plně a ze všech sil. A víc než kousek z něho v tobě zbyl, že než se dál odmítají vzdát. Víc vás, víc dál, se přece do roční kalendáři, jen mládí, nikdy stáří. Víc dál, co všechno dá, víc dál. I přes ty známky času ve své tváři, víc dál. Každý by chtěl víc dál. Sečít se jako roční kalendáři, jen mládí, nikdy stáří. Víc dál, co všechno dá, víc dál. Přes ty známky času ve své tváři, víc dál. Marně se vlastního osudu ptáš, co dnes a zítra schystá. Představ si, že v kapse oříšek máš a ten ti dá od sebe zrát. Na ty, kdo s cílem svým chtějí tou dálku skřížit. Šetři si oříšky pro chvíli znovu, kdy sám si nádor přiznáš. Život je pohádkou nedopsanou, přestát se smíš přidát. Snad ti to může znít. Dnes je to blázností, věř mi, že to je tam na světě nejlepší zpráva pro ty, kdo uvěří a nese zázrak. Možná, to je to pozná. Věř mi, že to je tam na světě nejlepší zpráva. Kouzlčí oříšku přijímat tě dává. Vydát. Jednou dvakrát přidát. Stay
dnešního večera. Právě teď jste měli možnost a máte ještě tu možnost vidět celý oddíl mažoretek Dejna. To je totiž taková zvláštní příležitost, která se tak často neopakuje, protože vystupují vždy zvlášť v různých kategoriích nebo v solových vystoupení. A teď bych si dovolila jenom takový malý exkurs do historie tohoto oddílu. Letos totiž slaví mažoretky Dejna 5 let od svého založení. Totiž psal se rok 2011 a v té době čítal celý oddíl zhruba 20 děvčat. Svoji činnost zahájili v Domě dětí mládeže v Kyjově. No a mohl bys nám říct, jak to vypadá teď? No dnes mají děvčata základnu pochopitelně v Kyjově, další základnu mají ve Ždánicích a dokonce už rozšířili svoji činnost i na Brno, takže mají další základnu i v Brně. Podle informací, které nám sami poskytli, byste jich dnes na parketu měli vidět 87, já jsem to nepočítal, nezbývá nám než jim věřit. A ještě k tomu malému exkurzu do té minulosti, abyste viděli, co všechno za těch 5 let znamenalo ta jejich práce, tak se můžete podívat na tu výstavku nádherných kostýmů, ve kterých po dobu uplynulých 5 let děvčata vystupovali a ve kterých sklízeli úspěchy. No a teď bychom požádali mažoretky, aby se šli připravit, protože určitě se všichni těšíte na jejich vystoupení, které si pro vás na dnešní slavnostní reprezentační ples připravili. Když se cítíš sám a nevíš, kudy kam,
víte, že ne všechny odešly, tyto krásné mladé dámy, které zůstaly na parketu, tak to jsou trenérky, které se starají o to, aby děvčata měla krásná vystoupení. Takže já vás poprosím ještě o malinký drobný potlesk pro tady ty děvčata, bez níž by oddíl Dejna nevystupoval. Současně dovolte pozvat Natálce zakládající zasloužilé členky oddílu Dejna. Budou to děvčata, která jsou tady od vzniku oddílu Dejna v roce 2011. Furt vracím ke svým roku narození, omlouvám se za to. Je to Kristýnka Fricová. Takže poprosím Kristýnko Kristýnko poděkuje a za ní říká Kamilka Tomášová. Za Kamilkou utíká Tereska Tomášová. Adélka Musilová, Elička Zelínková, Karolínka Vodáková a Vandička Dlouhá. Já mám tu milou povinnost představit děvčata, která jsou s námi od úplně prvních začátků. Jsou to Danuška Lakotošová, Danuška Mašíndová, Simonka Sedláčková, Simonka Kršková, Martinka Klimková, Zuzanka Poláčková a Karinka Měsíčková. Tak jsou tady všechny, plné krásy a nádheře. Děvčata dostávají sladký, krásný, alespoň doufáme, dort. A nějaká sladká srdíčka, trička, no a také ještě nějaká taková odměna překvapení pro ně. Vlastně za tu činnost a za tu dlouhou dobu, co vydrželi v mažoretkách Dejna. Tak, jak jsem si všiml, všechna děvčata už jsou dekorována, převezmou si určitě dort, který se rozdělí se svými kamarádkami. A já jsem byl požádán, abych představil dvě dámy, bez kterých by oddíl mažoretek Dejna v žádném případě nemohl fungovat. Je to Zdenička Mašíndová a Ilonka Sedláčková. Tak děkujeme děvčata za vaši práci. No a já jsem byla pověřena zase jinými, abych zase se zmínila o dvou dalších trenérkách, bez kterých by mažoretky Dejna určitě nefungovaly také. A jsou to holky Defeldový, Janička a Deniska. Takže nepatří poděkování také určitě. Tak a já myslím, že pro začátek, pro ten úvod by to stačilo. Já požádám děvčata, aby uvolnila parket, aby se mohli bavit i ostatní. A zatímco budou odcházet pravděpodobně, jim pomůžou ostatní, odvízt dort, rozdělit se o něho, tak my vám řekneme několik organizačních informací k dnešnímu večeru. Tak, ke každému klasu patří také tombola. Chtěla jsem se ještě zeptat, můžeme hovořit? Ano, o organizačních věcech? Výborně, takže děkujeme.